Ahoj, já jsem Jesax a vítám vás u druhého videa na hru Untunet. Dneska tady máme společně se mnou Inkognita, což je evidentně nějaký polomajňák s vesmírným výcvikem a chystá se na svoji misi. Asi tak nějak bych to popsal. A tady potom je s náma Bart, což je japonský nebo čínský sběrač rýže, také s vojenským výcvikem a má u... Ještě nám ukáž svoji hezkou katanu a pózu s ní. Oh, připravený k běhu. Správný japonský válečník. No, a jak jste si všimli asi, tak tady máme i dva náhrobky. Zde jsme pohřbili mé minulé kamarády Kafa a Bahňáka. Odpočívejte v pokoji. Smutný. Tak, to by bylo. A my se dneska... U mě nebyl! Tak, to by bylo a my se dneska koukneme na to, co přidali v novém updateu a to je horda. Tak jo, my jsme se tady přemístili zatím do městečka a Inkognito už začal s výstavbou tady. Co vlastně stavíš? Pověz nám to. Au. Stavím most, aby jsme na něj mohli dát ten generátor, aby nás neohrozili zombíci. Tak a ten generátor si ukážeme, až mi tady Bart nahází věci. Tak určitě. Barte? Je to sport, to házení věcí. Jo, přesně tak, já tady vyházím zatím všechny nepotřebné věci, co jsme si tady nazbírali. Takže jo, 1, 2, 3, 4, 5. To je jako to snět. No, to taky. 6 těchto těch, metalší dílů. Chemikálie máš ale ty? Všechno ti dám. To by to Inkognito naházel? No, všechno mám já. Všechno máš ty, jedny chemikálie, druhý chemikálie. Dělej ty sběrače, že druhý dynamit a ještě bloutočku. Všechno jsem pozbíral, všechno jsem našel. Perfektní. Když rýži sbíral. Jo. Klasistický. Věřte mi, prosím. Ještě potřebuji dva metal bary. Ty jste bydlí v Brně. Jo, já se dívám, já jsem mu nerozkraftil, kůrník. Baterku, víš? Jo. Když tak tady máš nějakou pušku nebo něco, to kolo rozkraftí. To mám hned. Ne, nemám tu hned, ty máš tu bloutorčku už. Takže si metal bary musíš udělat sám. Jo, tím tady máš, hodím tady máš skrep, tady máš skrepy, udělej si z toho metal bary. Ok. Ježiši, úplně volný inventář, to je Metal krása. Bar, jo, tady už je mám. Krása. Jo. Tak to je bylo a tím pádem můžeme vyrobit tady Horde Beacon. Je. A taky hezky čistý inventář. Ještě si to přehodím tak, aby se mi to nepletlo, abych to nepoložil omylem teď. Jak seš na tom s craftingem? Jako já? No. Vlastně to bylo hotový. Skoro jo? Jo jo. Tak to je dobře, já mám se dát skoro hotové věci. Já si jdu k pití. To bylo jak z reklamy na Coca-Colu. To jo. Spíš jsem se řekl, že se čůrá do toho, do skleníku. Úplně jsem to viděl, tu Coca-Colu, jak to lehne chlazený. A říká, always Coca-Cola. Ještě ten led. A tohle už nebylo jak z reklamy. To už bylo jak reklama na přidrádlo. Dávejte jim pedigree. Já jsem si právě hezky zlomil nohu. To jde? To nejde. Ty nevěřím, jsem skočil z okna už třikrát, ještě jsem si ho nezlomil.
Takže oni jsou ve dne jako ve full moonu taky? Mhm. Nice. Takže dva stromy a bude to precioso. Hmm. Jo, to jde, akorát tady odsaď nevy... No, to vím, právě proto říkám, že jsi dva stromy a bude to o to jít. Bečkej, ty tam můžeš použít, nemáš ještě nějaký metal skarpy, Barte? Ne, měl jsem přesně. Nadbytek jsem vyhodil. Škoda. Už dávno. Že bychom mohli použít tenhle metal sheet, co tady zbyl. No. A mohli bychom to dodělat z železného. No a ono je to asi jedno, ne? Na tohle. Můj sír. Ale je to jedno. Hejče. Bojo sír. Mám chipsy. To já taky. A já mám kantýnu ještě, já se jdu napinkat, ano. Jdu si napinkat. Napinkej se. Ale to ti musí dávat radiaci jako jediný, ne? Co? Ta voda. Ne, voda nedává radiaci. Dává, snižuje ti ho. Mně ji nesnižuje. Já jsem proti radiaci odolnej. To jsi výjimečnej. Já vím, děkuju. To je aj Hulk proti radiaci odolnej. Jsi Hulk? Mhm, přesně tak. Vím, že Hulk je nesmrtelný, ale to je jedno. A ty už jsi mě viděl umřít? Počkej, natáčíš, vy, takže... Ne. Nikdy jsem takovýho profíka neviděl. To ne, no. Ani králíček Azurit ho neskolil. Vůbec. Jde, běžte někam. My chodíme furt někam tady. Bys to mohl postavit tak, aby se tam dalo rozvíjet tou čtyřkolkou. Tyhle to bych mohl, ale to bychom to byli trochu dívat. Hele, mám metal scrap, já rozcraftím ten těšák. No, polož to hezký inkognito, pohoď. Já ti věřím. To se nemohl pokázat s nějakou břízu. Tak tohle je z druhé strany, chápeš, to je jiný. Vojto, půjč mi tu blowtorčku, prosím tě. Jde, co ty zase chceš dělat s tím blow? Blow... Torč, to znáš, ne? Taky děláš blowtorč. No jenom občas. A tohle stavíš jako co? To jsi to nemohl postavit níž? Abych si furt nezlámal ty nohy. Ne, ne, tak je to postavený přesně pro toho člověka, který ví, co s tím má dělat. Šup. Ano, inkognito je náš mistr stavitel. Pan inženýr. Přesně. A tady, Bart. Je pan mistr nevím čeho. Já jedu jenom v kovu. Já myslel vejží, ale to je jedno. To kde máš ještě dva? Moje kovový. Nepotřebuješ, se rozběhneš, jumpneš a seš tam. Tady u hordy musíš hrát na jistotu, chlapče. Já jsem si celkem jistý, že tam doskočím. Pokud mě tenhle se neschodí. Jo, je to v pohodě, myslím, že to určitě nedáme. Počká, sežen hnedka metal skrepy. To... co to děláš? On jde ničí... Nestihneš utíct. Scháním metal skrepy. Scháním metal skrepy a mlátí tady do čtyř... Kryjte se! Bum. Takhle se dělají metal skrepy. Jo jo. Jsem se naučil ve Vietnamu. Hahahaha.
Asi si půjdu trénovat na Minecraft parku. Kůrník. Jsem se zapomněl otočit trochu. Trošičku. A teď jsi mě blokl, tak jsem to nerozbil. Kůrník. Pojď, sklop ten padací most. Kam na tom? To už jsme mohli udělat tu sentrinu. To jsme mohli, no. Teď už to nepůjde. No tady ten dřevěný kus to teda kazí, ale... Jako jo, to musím přiznat. To jsem nechtěl jsem mu brát iluze, že je to hezký. Já tak... to klidně odem dám. Ne, dobrý. Chvilku já kouknu na tu senténu. Takže mi by to taky zajímalo, jak se kraftí taková senténa. Já nevím, mě to neukazuje, takže. Mě taky ne. Já se bojím toho, že to musíš prostě najít nebo něco, nebo že to zatím nemá. Že to zatím nemá crafting. Musí mít. Nemusí, ne všechno. Ve oblečení to asi nebude. O, úplně bych se na sebe nevzal jako. No, kašlem na tom. Jdem na tom, můžu pokládat generátor? Pane inženýre, kam mám položit generátor? Ještě moment, jestli se tam tady druhýho pana inženýra. Pane inženýre, kam mám dát ano. Ty pláty? Kam by se to hodilo? Jeden plátík se vždycky hodí takhle do L-ka. Do L-čička pravo nebo levíčko? Něco jako hákový kříž, ale ne hákový. Jo, pozor, co už to tady stavíte, prosím tě? Co to tady stavíte, uši? Sluníčko. Je sluníčko, já myslel, že větrník. Tak já to udělám jako nenápadně a udělám to... Jasně, jasně. Je nám to jasný, Jinko. A hlavně, ať to není rasistický, prosím. Přesně, uděláme... Už jsi sehnal tu rýži. Kříž, tak. Ale jo, to by šlo. Takže jo, páni inženýři. To zbraně. Já je nejdřív musím nabít. Jo, já jsem dostal nějaký achievement. Pan stavitel, ne, si dostal, počkej, jsem... Mně chybí poslední. Já mám nějaký, už full achievementy. Nějakej madman, asi zavraždění lidí, to nedělám totiž. Stovku, myslím. Ne, nezabijím. Tam to nedávej, Vojto, tady máš tady jsem, ten velký plát uprostřed. Jo, tak s tímhle mi to fakt střílet nebude. Chcete někdo sedmi scope? Já ho mám taky na to. Já mám krásný cross scope. Na tenhle velký plát to mám položit, říkáte, jo? Páni, ano, udělal jsem ti to special pro tebe. My si můžeme dělat domeček klidně a nikdo nám ho nezboura. Mhm, tak jo, tak začínáme hodu. Už se to valí, už to přichází. Vidím, vidím. Vojto, nesmíš od toho utíct daleko. Takhle je dobrý. Já si myslím, že to nesmí mimo město akorát. Bude se nedáš tam dolů, někdo spadne. Vojto, ty střílíš na to, co má bar pod sebou, jo, a bar střílí, co má ty pod sebou. Já střílím na to, co má bar pod sebou, tamhle pod benzínkou. Blbý bude, až ta benzínka vybouchne. Nevybouchne. Nesmíš trefit benzínku, ale jenom zombíky. Tak jo, těžký kulomet. Zombíci jsou všichni ve full moonu, takže to je kapanek blbější, kdybychom tam někdo spadl a tam hledu. Oni jsou v tom baráku. Tupí, počkej, já vystřílim. Jednou jsem trefil. Pojďte vy, pojďte vy šmejdi. My ten Saigon dobijem zpátky. Bartete a pod tebou tam... Jo, hlavně došli náboje do těžkýho kulometu. Musíš střílet opatrně. Tohle. Tady je vyplítá 200 náboje.
Jsem rád, že máme na to, jak vždycky to dělá. Hele, Hulk už jde. Kde je Hulk? Je tamhle. Tak, no, s kobrou. Já ještě domlátím ty zbytky pod tebou. Já se není podělal. Co, už nezabili? Ne, Hulk je tady. Jo, on jde jako pode mě, aha. No, jasně. Tak palte do něj. Proto každý má svůj spot. A čím více hýleš, tím méně se trefujem. Tak já nevím. Teď je pode mnou. Jo. A už není. A spadli nám tady a z generátoru tady takhle hezky spadnou zbraně. Oh, Timberwolf. A já na nic nemám místo. Důležitý je říct, že z toho může spadnout úplně všechno epický, takže raket launcher. Tomet. Elise Pack. Těžký kulas. Těžký kulas se mi našli sami dva na bajskách, ty nejsou tak vzácní. Ale Timberwolf hlavně. Ale jako, když to bereš úplně jako na všechny hardcore servery a tak, kde se to nachází míň, tak tam jo, to jasný, no. Stejně. Jo, tak to padá všechno stejně. Takže z toho padnou co? Epický, prostě všechny fialový a zbraně a věci. Fialový a tak, no věci. Většinou náboje a zbraně, jako Elispek jsem ještě asi neviděl. Chcete někdo ten? Ten bram? Beru ho. Já bych bral tu Timberwolfu, kdybych na ní měl místo, ale Timberwolf. To si počkej, ne, to si nech. No to z toho padá ten grizzly, šilně často, a i s nábojema. Tady jsou myslím mají náboje, ne? Ne, do Timberwolfu jsou náboje. Plus desert a náboje do desert. Jo, ale deserta bych si vzal s dovolením. Tak si ho vem. Zahoď pistoli a deserta. Zahodím světlice. Až já vezmu ten těšák. Tak jo, takže... No. Tady nám takhle popadly hezký věcičky. Jo, koukám, že inkognito si našel taky katanůž. Bude no, se sekat... Ona ti padla z toho generátoru, jo? To ne, padla, myslím, z Barta. Ne, ze mě ne, já myslím, že spadla z tebe, Vojta. Jo, ze mě, to je možný, já jsem jednu zahodil totiž. Jo? No ale, to by bylo asi pro dnešek všechno, jinak vlastně oni sem ještě přidali v té aktualizaci Sentiny, Turety, nebo jak tomu prostě chcete říkat, který ale bohužel nejdou vycraftit, ty se musí najít, takže ty tady bohužel nejdou ukázat. A potom ještě tu jsou knihovny, z kterých se dají naučit schopnosti. Takže nemusíte tady ve skillech zbytečně skillit schopnosti, zabíjet zombíky, expit a podobné kraviny. Ale postavíte si knihovnu a hezky se to naučíte. Přesně. A inkognito nám tady už bude na bejsku. Rozšiřujeme, musíme zničit menší. Je jasně. Běž tam zpátky. Jo, jasně, já jdu, už jsem tady. Pojď, ukáž, jak to rozšiří. Uuuu! Au. No nic. To by bylo asi pro dnešek asi už všechno. A já doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, hoďte like, komentář, či odběr. A zatím, čau. Čau. Ahoj.